program podniku, který se tenkrát krátce po první světové válce ocitl v krizi. Tento čin však neinspiroval naše přední politiky. Přestože ani dnes není situace Škodovky nejrůžovější, například Václav Klaus se ze slavnostního zahájení provozu nové strojírenské linky omluvil a projevy na historicky stejném místě jako prezident Masaryk přednesli představitelé Škody a bank. Užijte si zbytek slunečného dne, na viděnou, hezký večer. Výrobu těžkých zalomených hřídelů. Největší investice v novodobé historii plzeňské Škodovky přišla na 900 milionů korun. Podle generálního ředitele plzeňské Škodovky se jedná o jedinečný výrobní komplex. Tyto technologie umí skutečně jenom 2 firmy na světě a v hmotnosti, které se dneska pohybujeme, to znamená 30, 40 a 50 tun. Tak 50 tun ještě nevyrobil nikdo a Škodovka to umí a ti zákazníci směřují tímto směrem a my chceme být v tomto oboru jednička. Produkce této haly je určena výlučně pro export. Přípravy na zprovoznění nových linek začaly už v roce 1992. Poté následovaly odborné studie a podepsání úvěrové smlouvy, ke kterému došlo v roce 1994. Pak bohužel došlo k menšímu zdržení nebo k delšímu zdržení vinou bankrotu firmy Darius Sharman, dodavatele některých částí, a dnes tedy můžeme říci, že je linka v plném provozu. Na dnešní slavnostní zprovoznění byli kromě jiných pozváni také zástupci bankéřů. Škodovka bude totiž muset restrukturalizovat poskytnuté úvěry. Ředitel Škody Steel nicméně věří, že jejich splacení nebude pro Škodovku problém. Západočeské aktuality, Václav Prokš a Miroslav Bukovian. Většina ostatních dává lidem jen 70% mzdy. Situace je skutečně komplikovaná. My jako odborová organizace se snažíme především o to, aby lidé se domohli alespoň podstatné části mzdy, speciálně ti zaměstnanci, kteří mají nízké mzdy. Tak bylo dohodnuto například ve Škodovce Energo, že dostanou nejméně 7 000, pokud si je samozřejmě vydělali. To znamená, že aby měli alespoň na nájmy a nejnutnější platby. Doufáme, že se tato situace v rozumně krátké době změní. Nejhorší situace je v likvidované Škodě Instav a Škodě Ejpovice, jejíž osud už je zřejmě také spečetěn. Jak v Instavu, tak v Ejpovicích je skutečně velmi složitá. V Instavu se vlastně teďko dostávají únorovou mzdu a tak, jak prodávají jednotlivé pohledávky, tak postupně uspokojují tyto oprávněné zájmy zaměstnanců. Je další věc, že musí zkoncentrovat finanční prostředky ještě na odstupné. Lidé v dopravní technice už výplaty za únor dostali. Dopravní technika se domohla únorové výplaty okolo 12. dubna, no a nyní by měla tedy dostat březnovou výplatu. Kdy bude přesně výplata jim připsána na účty, to nevím. Lidé většinou nevědí, co mají dělat, ale nechtějí ze Škodovky odejít. Co byste dělal třeba, kdybyste nedostával výplaty? No, to nevím. Odešel byste ze Škodovky? A kam? Dostáváte výplaty v řádném termínu? Ne, nedostávám. Ne, v žádném případě ne, akorát za leden. Kolik vám vlastně Škodovka dneska dluží? No asi 60 000. Škoda by měla letos propustit 1000 až 1500 lidí. Informace finančního ředitele z minulého týdne hovoří dokonce až o 5000 lidech. Odboráři ji chápou jako nesmyslnou. Západočeské aktuality Plzeň, Václav Prokš.